O princezně, co měla rypák do luftu. To byl nějaké mladé King a tomu holkali Mira. A ten se furt honil za nějakou stařkou. Rozesílal svoju sajtnu, aby princezně hodili čučku na jeho řepu. Jedna ani nehodila v oko a celou sajtnu poslala pali. Toho mladýho Kinga nasralo tak, že si zbalil pinkl a jel na ňu uvalit tunel, aby se do něho zabouchla. Na čáře se srazil s kořínkem, co neměl v rychtiku daně, a tak po něm šli klempíři, co vybírají olové. Mira potřeboval nějakýho kemu, tak to za něho zacouloval. Pak šli k němu do kéru a tam si čenžili šolny. Mira vypadal jak homeless, ale stejně valil za toho koňo. Na zámku chytl Mira betelnou oknu. Makal na zahradě. Starý King byl máčka a furt se kolem něho motali tříleví kořínci a ti starýmu Kingovi holkali samý krén věci a čohrovali mu ze šrajtoflelové. Mira se v okně nudil a tak pořád vařil na tu koc. Uměl na klajtnu a složil betelné song. Ta z něho byla tak zblblá, že když ho vykopli z okny, tak valila pali s ním. Potřebovali se dostat na čáru, ale streka byla dlouhá a tak museli bouchat, aby nezakalili. Mirovi to bylo levandula, byl na holkonu zvykné. Ale Krasomila, ta se furt eklovala, ale z okny se neulila. Mira už pizoval. Vyčenžili 3 rachoty, jednou hodili mixnu s klempířama, co na ně poslal starý King. Na zámku fachčil jeden betelný kořeň, co gómal a co byl kéma s Mirou. Ten starýmu Kingovi holkl, aby vykopl ty 3 kořeny. Starý King na ně uvařil tunel a šoupl je do kameňa. Pak poslal toho betelního konoupka za Miro, aby hodil otáčku a mazal zpátky, že je to ready. Mira z toho koc už byl skoro na čáře, když je dohodila grupa a podzla Miru, že je King. Krasomile ruplo v řepě, houpla na hajtru a holila pali. Mira si taky klofl hajtru, naštěstí byla good, a tak Krasomilu dohonil. Potom s něho dohokal grilku. Když to houkli starýmu Kingovi, hned si dal kopačky z okny a hodil kačku Mirovi na škopek a valil obdělávat koc, protože mu stařka dávno zakalila. Mira vytáhl love a zacoloval všem škopek a chálku.